Vážení a milí posluchači, vítám vás u pravidelného středečního pořadu Geopolitan studia Berlín Svobodného rádia. Anketu si necháme až na pátek, protože dneska máme 15 zpráv, tak aby jsme to stihli, tak přejdeme rovnou k ním. A zde je jejich přehled. Stejně překotná dobrovolnost jako v roce 2015. Vláda premiéra Fialy na základě nařízení Dublin 3 využila možnosti takzvané dobrovolnosti. Očkovací kampaň v létě končí, bohužel ne u nás, ale v Dánsku. To totiž zastavuje očkování proti koronaviru. No a z Německa tady máme jednu vysloveně bombu týkající se očkování, kterou odpálila velice překvapivě německá veřejnoprávní televize, nebo lépe řečeno televize z veřejnoprávního konzorcia MDR. Paul Ehrlich Institut totiž masivně podcenil počty závažných dopadů covidových vakcín a v Německu je 500 000 lidí se závažnými vedlejšími účinky po očkování proti koronaviru. Levicová média tak ta štvou proti Elonu Muskovi. V CNN kvůli prodeji Twitteru vládne panika a strach. Pondělní protesty v Německu pokračují s novým heslem Procházkami proti koronavirovým nařízením a za mír. Již brzy žádný plyn z Ruska do Německa. Německá vláda je připravena na týdny kompletně odstavit celý průmysl. Pokud Německo kompletně přeruší odběr plynu z Ruska, bude skutečně zle. Německá vláda připravuje občany na recesi. Orbán je odhodlaný při hlasování využít práva veta. Maďarsko odmítne embargo Evropské unie vůči Rusku. Maďarsko se dále brání verbálním útokům ze strany Zelenského administrativy. Maďarsko obvinilo Ukrajinu za šíření lží a nepravdivých zpráv. Nejvyšší úroveň od roku 1981. Tak vypadá inflace. Ta v dubnu vzrostla na 7,4% a je nejvýše za posledních 40 let a stále stoupá. Na Ukrajinu mají jít z Německa další těžké zbraně. Německá spolková vláda chce na Ukrajinu dodat samohybné houfnice. San Marín a Magdalena Andersson na návštěvě u německého kancléře Scholze. Švédsko a Finsko jsou blíže vstupu do NATO. Německá strana zelených kráčí těmi nejtemnějšími cestami. Němečtí zelení totiž chtějí zavést válečnou daň. Proti ruským jednotkám mají být na Ukrajině přítomny americké síly. Americký kongresman Kissinger zveřejnil své ukrajinské válečné usnesení. No a připojení k Rusku jako u Krymu v roce 2014. Rusko má brzy údajně anektovat Luhansk a Doněck. Vláda premiéra Fialy na základě nařízení Dublin 3 využila možnosti dobrovolnosti. Pomáhat uprchlíkům postižených válkou je kromě morální povinnosti také věcí práva, a to zejména národních a evropských zákonů, které jsou státy Evropské unie povinny dodržovat. Česká republika samozřejmě není žádnou výjimkou. Vláda Petra Fialy sice morální povinnost splnila, nicméně za stejnou cenu jako v roce 2015 německá kancléřka Angela Merkelová. Tou cenou je využití nad pravidla určená v Dublin 3 dobrovolného přijímání uprchlíků zasazených právě v dublinských dohodách zvaných Dublin 3. Podle těchto dohod
musí první stát Evropské unie, do kterého žadatel o azyl vstoupí, provést s uprchlíkem celé azylové řízení. Pokud se jiný stát, ale pozor, nerozhodne, jako to udělal Fiala, uprchlíky přijmout zcela dobrovolně. Česká republika první vstupní zemí ukrajinských uprchlíků není a nebyla. Premiér Fiala se rozhodl pro možnost právě oné dobrovolnosti. Členské státy Evropské unie, které jsou prvními zeměmi vstupu ukrajinských uprchlíků na území Evropské unie, mají podle platných dublinských dohod Dublin III nejen povinnost zahájit s ukrajinskými uprchlíky azylové řízení, ale také se o ně postarat. Mezi tyto země patří všechny státy sousedící s Ukrajinou – Polsko, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko. Česká republika s Ukrajinou nesousedí, podle platných dublinských dohod tedy všichni ukrajinští uprchlíci, kteří do České republiky přijeli, nepřišli z válečného území, ale z takzvaných bezpečných států. Právo na azyl podle Dublinu III mají pouze ti ukrajinští uprchlíci, kteří přiletěli letadlem a o azyl zažádali v tranzitním prostoru letiště. No jo, jenomže Fialova vláda ale využila v Dublinu III právě zmíněného dobrovolného přijímání uprchlíků, což Dublin III samozřejmě umožňuje, tudíž nemusela a nemusí postupovat podle zmíněných pravidel. Migrační politika bývalé německé kancléřky Angely Merklové se dlouhodobě stala středem kritiky. Ta totiž umožnila téměř beztrestnost politickým neziskovým organizacím, které převáděly migranty a uprchlíky do Evropy. No a stejný postup zvolili jednotlivci a různé skupiny v České republice, kdy automobily a autobusy jezdily na Ukrajinu převážet tamní lidi do prostoru Evropské unie. Samozřejmě Brusel české vládě tleská. Postupu vlády Petra Fialy při přijímání uprchlíků z Ukrajiny se dostalo v Bruselu velkého uznání. Není se čemu divit. Evropská komise se dlouhodobě snaží o změnu migračních a azylových pravidel tak, aby do Evropy mohl přijít téměř každý bez ohledu na důvod. A zároveň Brusel neopustil svoji myšlenku zavést povinné kvóty na přerozdělování migrantů a uprchlíků. V tomto směru vykonala Fialova vláda možná tou dobrovolností Bruselu doslova medvědí službu. Azylové zákony vznikly proto, aby byly chráněni nejen uprchlíci, ale i státy, které je přijímají. Samozřejmě, že si nad rámec platné evropské legislativy může každý členský stát uspůsobit své vlastní azylové zákony, pokud nejsou v konfliktu s evropským právem. Porušením nastavených pravidel vznikají situace, kdy jsou jak práva uprchlíků, tak občanů hostitelského státu porušena. No jo, jenomže ne každý přicházející žadatel o azyl má nárok na status azylanta. V roce 2015 přišlo zejména do Německa společně se Syřany několik milionů migrantů, kteří do Evropy přišli zejména z ekonomických důvodů, nikoli z důvodu válečného konfliktu. Válečný konflikt může probíhat lokálně nebo na celém území daného státu. To nebyl případ ani Pakistánu, ani Afghánistánu a podobně, a není to ani případ Ukrajiny. Nicméně pokud se hostitelská země rozhodne poskytnout pomoc lidem z postižených oblastí, může to udělat. Přitom by ale měla dbát na to, aby u příchozích žadatelů o azyl prověřila mimo jiné skutečnost, zda skutečně z dané postižené oblasti pocházejí. No a to se v případě České republiky zjevně vůbec neděje. Chybné plnění migračních a azylových pravidel odnese zejména skutečný uprchlík. Angela Merkelová v roce 2015 nařídila pouštět do Evropské unie všechny migranty, kteří se prohlásí za
Syřany a uprchlíky. Stejnou rétoriku v Německu znova na počátku ukrajinské krize použila i současná ministryně vnitra Nancy Faeserová, která nařídila pouštět do Německa všechny osoby vlastnící ukrajinský pas. No a český premiér Petr Fiala učinil stejný postup. Do prostoru Evropské unie se tak dostávají lidé, kteří poskytnutí ochrany nepotřebují na úkor lidí skutečně postižených válečným konfliktem. Za prvé, spousta válečným konfliktem postižených lidí nemá prostředky na to, aby se do Evropské unie dostali, no a za druhé jsou kapacity pro přijímání dalších uprchlíků vyčerpány. Místo jim zabírají lidé, kteří v bezprostředním ohrožení života nebyli a nejsou, protože pocházejí z oblastí, například, kde se neválčí. No a spousta lidí v České republice je již Fialovo azylovou politikou vysloveně znechucena. Velký údiv a znepokojení vyvolaly zprávy týkající se příjezdu uprchlíků na pražské a brněnské hlavní nádraží. Do Prahy podle deníku Praha.in.cz přijeli již začátkem března uprchlíci ze Zakarpatska, z oblasti, kde se vůbec neválčí. Jedná se převážně o romskou komunitu. Stejná situace je nyní i v Brně. Podle zpráv České televize je situace kritická zejména v Brně. Zde totiž Romové převážně s maďarskými pasy, jak informoval například deník iDnes, odmítají ubytování, protože nechtějí, aby byly jejich až 30členné rodiny rozděleny. Jako uprchlíci mohou využívat veřejnou dopravu po celé České republice zdarma a zažádat si o ubytování v jiném kraji. To ale odmítají. Pro obyvatele brněnských Židenic je vysloveně šokem skutečnost, že tato romská komunita byla dočasně ubytována v bývalých kasárnách, a to přímo naproti ubytovně, kterou dlouhodobě užívají zejména nepřizpůsobiví občané. Ubytovna v ulici Markéty Kuncové v brněnských Židenicích se v minulosti stala častým mediálním tématem. No a podle brněnské primátorky Markéty Vaňkové z vládní strany ODS je situace podle deníku iDnes téměř neřešitelná. Nemůžeme je donutit násilím, aby se někam přemístili. Mně primárně jde o to, aby ulice byly bezpečné a nebyly tady lidé bez domova. Navíc v takovém množství. Na ulici nemůžou zůstat, nabídli jsme jim proto převoz a ubytování v židenických kasárnách, řekla iDnes Vaňková, která spolu s policisty byla na hlavním brněnském nádraží. Obyvatelé brněnských Židenic se samozřejmě nyní obávají o bezpečnost, jak píší například na Instagramu České televize. No a dalším velkým tématem, zejména na sociálních sítích, se stávají zejména luxusní limuzíny s ukrajinskými poznávacími značkami. Obyčejný člověk si totiž představí uprchlíka jako člověka, na kterém se válečný konflikt nějakým způsobem podepsal. Ovšem při pohledu na luxusní vozidla ale vznikají pochybnosti o tom, zdali tací lidé vůbec nějakou pomoc potřebují. A to zejména finanční. Tak a jdeme dál, jdeme na téma očkování a koronavirus. Dánsko totiž zastavuje očkování proti koronaviru. Dánsko v létě zastaví očkování proti koronaviru. Bolete Zoborg, vedoucí oddělení infekčních nemocí na dánském zdravotnickém úřadu SSI, tvrdí, že v současné době prověřují, zda je nutné i na podzim očkování obnovit. Dánsko se stalo první zemí na světě, která pozastavila zavádění očkování proti covidu poté, co šéfové zdravotnictví uvedli, že pandemie je pod kontrolou.
Dánský zdravotnický úřad SSI uvedl, že se rozhodl zpomalit očkování od 15. května a od léta je úplně zastavit. Důvodem tohoto rozhodnutí je, že počet nových infekcí výrazně klesá a počty hospitalizací se stabilizují. Odborníci k tomuto rozhodnutí dospěli již v únoru. Vysvětlují to jako logický důsledek zrušení všech koronavirových omezení, ke kterému došlo před 3 měsíci. Bolete Zoborg, vedoucí oddělení infekčních nemocí na dánském zdravotnickém úřadu SSI, tehdy hovořila o dobré situaci, ve které se nacházíme. Proto zastavujeme program hromadného očkování, řekla dánským médiím. Očkování se doporučuje pouze u několika zranitelných skupin, ale provádí se pouze na žádost pacienta. V současné době Dánové prověřují, zda se o podzimu očkování obnoví. Bude tomu předcházet důkladné odborné posouzení, zda, kdo a kdy by měl být očkován, jakými vakcínami, řekla dále Bolete Zoborg. A nyní k té zmiňované německé mediální bombě týkající se právě očkování, respektive vedlejších účinků vakcín. Paul Ehrlich Institut totiž to masivně podcenil počty závažných dopadů covidových vakcín, no a v Německu je 500 000 lidí se závažnými vedlejšími účinky po očkování proti koronaviru. Studie berlínské Charité ukazuje, že počet závažných komplikací po očkování proti koronaviru v Německu je 40x vyšší, než dříve zaznamenal Institut Paula Ehrlicha. Vědci dokonce požadují speciální ambulance pro lidi postižené právě očkováními proti koronaviru. Kritici vakcín tento vývoj samozřejmě předpovídali. Nyní přichází potvrzení těchto předpovědí. Studie berlínské Charité ukazuje, že počet závažných komplikací po očkování proti koronaviru je 40x vyšší, než dříve zaznamenané institutem Paula Ehrlicha, jak informuje německá veřejnoprávní televize MDR. Počet závažných nežádoucích účinků je výrazně vyšší než u klasického očkování, jako je například obrna nebo spalničky. Podobné výsledky jsou známy také z Izraele, Kanady a Švédska. Mezi nežádoucí účinky patří bolesti svalů a kloubů, záněty srdečního svalu, nadměrné reakce imunitního systému a poruchy nervového systému. Mnohé z těchto vedlejších účinků trvají mnoho měsíců a jsou pro pacienty velmi znepokojující. Mnoho vedlejších účinků odpovídá tomu, co se u částečně uzdravených lidí nazývá takzvaný dlouhý covid, long covid. To znamená, že při očkování proti koronaviru může dojít i k dlouhodobému poškození zdraví koronavirem. Pro osoby poškozené koronaočkováním se proto navrhuje zřídit speciální ambulance, kde je lze cíleně léčit, protože postižení často nejsou v jiných zdravotnických zařízeních bráni dostatečně vážně. Tak a teď se podíváme na trošičku mediální záležitost. Levicová média štvou proti Elonu Muskovi. V CNN vládne kvůli prodeji Twitteru strach a panika.
Strach a chvění v CNN. Politická levice chce nového vlastníka sociální sítě Twitter Elona Muska potrestat nařízeními. Klasický příklad restriktivní tolerance. Nemůžeme dovolit těm chlapům, aby řídili diskurs v této zemi, jinak půjdeme do pekla. Zalapal po dechu analytik CNN ohledně Muskova koupě sociální sítě Twitter. Stejní liberálové, kteří tvrdili, že sociální média necenzurují konzervativce, se pohoršují nad rozhodnutím Elona Muska koupit Twitter, jak uvádí The Gateway Pundit. Elon Musk minulý týden koupil Twitter za 44 miliard dolarů a liberální levice to nenese dvakrát dobře. Musk prohlásil, že věří, že svoboda projevu na sociálních sítích by měla být v souladu se zákony země. V tweetu se označil za absolutistu svobody slova. Jsem proti cenzuře, která jde daleko za zákon, řekl Musk. Bidenův režim je tak vyděšený Muskovým rozhodnutím koupit Twitter, že zareagoval vytvořením nového, můžeme říct orwellovského a protiústavního ministerstva pravdy. Twitter těsně před volbami v roce 2020 scenzuroval například příběh o notebooku Huntera Bidena a nechal Joea Bidena pracovat přes čas, aby se ujistil, že má internet plně pod kontrolou. Mediální analytik CNN David Curavik v neděli řekl, že pro Elona Muska je nebezpečné kupovat Twitter a tvrdil, že odpovědi musíme hledat v Evropě. Regulace je potřebná. Nemůžeme těmto lidem dovolit, aby řídili diskurs v této zemi, jinak půjdeme do pekla. Už tam jsme. Trump otevřel brány pekla a teď nás loví, řekl David Curavik. Curaviksova rétorika připomíná významného představitele frankfurtské školy a kritické teorie Herberta Markuse. V eseji z roku 1965 nazvané Represivní tolerance Markus prohlásil, že tolerance spravedlivé společnosti by měla připouštět pouze názory, které vyhovují levicovému mainstreamu. Žádná tolerance by se neměla projevovat nikomu jinému. A v Německu pokračují i pondělní protesty formou takových těch procházek s novým heslem. Procházkami proti koronavirovým nařízením a za mír. Tradiční pondělní vycházky po Německu rozšířily své motto. Už nejde jen o zrušení koronavirových předpisů, které jsou v rozporu se základním zákonem, jde také o zachování míru. Protestuje se i proti dodávkám zbraní na Ukrajinu. Koronavirová omezení a předpisy, které jsou v rozporu se základním zákonem Spolkové republiky Německo, se v obecném zpravodajství o válce na Ukrajině poněkud ztrácí. Částečně však stále existují a někteří politici lpí na tom, že se jejich panika rozšířila jako čert do duše. Není proto divu, že pondělní procházky pokračují ve znamení pokojného protestu proti těmto nařízením. Je ale dále zvláště pozoruhodné, že právě ty skupiny, které vedou kampaň za úplné zrušení koronavirových omezení a za návrat zaručených základních práv a svobod, tvoří převážně lidé, kteří jsou proti účasti Německa ve válce skrze dodávky zbraní na Ukrajinu. Nejsou to příznivci samozvané mírové strany zelených, kdo chce vytvořit mír beze zbraní. Naopak,
Právě v řadách ekosocialistů je válečný hřev slyšet nejvehementněji. Berboková by pravděpodobně nejraději sama řídila tank a Habeck, ten by na předvolebních vystoupeních v Bielefeldu a Dortmundu nemilosrdně za svoji válečnou rétoriku vypískán. Pondělní demonstrace pokračují, protože jsou správné a důležité. Nyní je doplňuje tedy nové motto: žádné zbraně na Ukrajinu. A nyní jdeme k velice vážnému tématu. Již brzy žádný plyn z Ruska do Německa. Německá vláda je připravená na týdny kompletně odstavit průmysl. Německá vláda je rozhodnuta pro kompletní odstávku ruského plynu. Co toto rozhodnutí znamená? Jednoduše tím německá vláda rozhodla o začátku krachu mnoha průmyslových odvětví, neboť v rámci praktické realizace dojde k odstavení mnoha výrobních závodů, které jsou na dodávkách plynu závislé, a také k odstávkám plynových elektráren. Evropská unie si přeje dovoz plynu z Ruska omezit a zároveň zaplnit zásobníky. Mnozí odborníci však varovně zdvihají prst, aby plány fungovaly. Musel by být průmysl a elektrárny na týdny odpojeny. Spolková vláda v Německu podporuje plány na ropné embargo proti Rusku. Berlín se otáčí jako korouhvička a zdá se, že se mění z brzdy na zastánce absolutního bojkotu Ruska. Proti dalším sankcím týkajících se zdrojů energie stále však existuje odpor ze 6 dalších zemí Evropské unie. A německý ministr hospodářství Robert Habeck musí tento zásadní problém řešit. Tisková agentura DPA informuje, že německá vláda podporuje evropské plány na zákaz dovozu ruské ropy. Berlín se v předběžných jednáních o 6. sankčním balíčku jasně vyslovuje pro zavedení embarga, jak se dozvěděla o víkendu od unijních diplomatů v Bruselu agentura DPA. Rozhodnutí Evropské unie v této oblasti se tak stává mnohem pravděpodobnějším. Německo jako bývalý ekonomický tahoun Evropy se tak možná stane velkou ekonomickou brzdou. Ropné embargo stále brzdí Maďarsko, Rakousko, Slovensko, ale i Španělsko, Itálie a Řecko. Země jako Slovensko a Maďarsko jsou podle diplomatů proti rychlému zákazu dovozu, a to především kvůli vysoké závislosti na dodávkách ruské ropy. Vlády jihoevropských zemí se zase obávají především vyšších cen energií pro konečného zákazníka. No a Maďarsko to již avizuje, že žádné takové sankce nepodpoří a naopak při hlasování využije svého práva veta. Co stojí za obratem německé politiky? Důvodem obratu německého kurzu je pravděpodobně možný pokrok v hledání alternativních dodavatelů ropy. Minister hospodářství Robert Habeck ze strany Zelených minulé úterý oznámil, že závislost Německa na ruské ropě se během 8 týdnů snížila z 35% před začátkem útoku na Ukrajinu na stávajících 12%. Jak dlouho však Německo bez ruské ropy vydrží? A jaký dopad by měl krok Německa na hospodářství a ekonomiku v České republice? Naprosto drastický.
A u tohoto tématu ještě zůstáváme. Protože pokud Německo kompletně přeruší odběr plynu z Ruska, bude skutečně zle. Německá vláda připravuje už teď občany na recesi. Německý ministr hospodářství a ochrany klimatu a vicekancléř Spolkové republiky Německo Habeck do médií doslova prohlásil, cituji: Tuto cenu platíme vyššími cenami energií, vyšší inflací a pomalejším růstem. To znamená, že Německo samozřejmě doslova schudne. A pokud by měl být energetický bojkot proti Rusku realizován v plném rozsahu, musela by se očekávat recese. Minister hospodářství Robert Habeck připravuje Němce na důsledky energetického embarga proti Rusku, jak o tom informoval například německý deník Süddeutsche Zeitung. My Němci musíme tuto cenu zaplatit. Habeck doslova prohlásil: Tuto cenu platíme vyššími cenami energií, vyšší inflací a pomalejším růstem. To znamená, že Německo samozřejmě doslova chudne. Habeck vysvětlil, že očekávaný ekonomický vzestup po koronavirové krizi bude výrazně nižší, než se původně předpokládalo. A pokud by byl energetický bojkot proti Rusku plně realizován, musela by se očekávat recese, jak píše další německý deník Handelsblatt. No a máme tady opět trošičku tření právě na úrovni Evropské unie, protože Orbán je odhodlaný při hlasování využít práva veta. Maďarsko totiž odmítne embargo Evropské unie vůči Rusku. Maďarsko hrozí ukončením embarga Evropské unie na ruskou ropu. Maďarská vláda je připravena využít své právo veta k zastavení navrhovaných sankcí Evropské unie vůči ruské ropě, jak uvádí Bloomberg. Evropská unie hodlá koncem tohoto týdne předložit návrh na ropné embargo vůči Rusku. V neděli se v médiích objevila zpráva, že Německo, které v otázce dříve váhalo, zde změnilo svůj postoj a takové embargo podpoří. Maďarsko, které je silně závislé na ruské energetice, však zůstává proti tomuto návrhu a hrozí, že embargo bude vetovat. Maďarsko nikdy nepodpoří rozšíření sankcí Evropské unie proti Rusku na energetický sektor, řekl v neděli pro HIR TV ministr zahraničí Viktora Orbána Gergely Gulyás. Protože taková rozhodnutí vyžadují jednomyslnost, nemá smysl, aby Evropská komise navrhovala sankce zahrnující zemní plyn a ropu, dále prohlásil pro agenturu Bloomberg. Pardon. Maďarská vláda již dříve souhlasila s požadavkem Ruska, aby byly platby za plyn země převedeny na rubly, což by podle kritiků mohlo být porušením sankční politiky Evropské unie. Rusko minulý týden zastavilo dodávky plynu do Polska a Bulharska, protože země odmítly platit za plyn v rublech. Evropská unie se již několik měsíců snaží dostat Rusko na kolena omezováním obchodu s energetickými zdroji. Pro Německo to znamená, že dlouhodobé smlouvy ale budou pokračovat, tedy Německo bude platit Rusku dohodnuté částky, aby smlouvu neporušilo.
a muselo platit vysoké smluvní pokuty. Ale sjednané množství zdrojů energie by se pak nemělo snižovat. Zpočátku by zůstal v Rusku a poté by mohl být prodán do jiných zemí, jako je například Čína. A já jen k předchozí zprávě dodám, že německý kancléř Scholz se před krátkou dobou setkal s premiéry všech spolkových německých států a domlouval se s nimi na dalším postupu nebo na krizovém plánu právě týkající se podzimu. Takže Němci ty odstávky těch odběrů plynu a ropy myslí naprosto smrtelně vážně a připravují už i, jak bylo řečeno, německé občany na to, že bude krize. Ale pojďme zpátky do Maďarska, protože to se brání verbálním útokům ze strany Zelenského administrativy. Maďarsko obvinilo Ukrajinu za šíření lží a nepravdivých zpráv. Oleksi Danilov, šéf Ukrajinské rady národní bezpečnosti a obrany, prohlásil, že Maďarsko mělo o ruské vojenské operaci dopředu vědět. To jsou čisté lži a falešné zprávy. Přichází okamžitá odpověď z Maďarska. Na webu Ukraine Today Oleksi Danilov, šéf Rady národní bezpečnosti a obrany Ukrajiny, podněcuje k masivním útokům proti Maďarsku. Tady se myslí samozřejmě slovní útoky. Maďarsko podle Danielova prý vědělo o ruské vojenské operaci předem. Cituji, Maďarsko je otevřené spolupráci s Ruskou federací. Maďarsko bylo navíc Putinem předem varováno, že dojde k útokům na naší zemi. Viděli, jakou pozici zaujal. Dále tvrdí, že maďarským plánem bylo získat zpět část ukrajinského území. Z nějakého důvodu si Maďarsko myslelo, že by mohlo získat svůj podíl na území. To se nikdy nestane. Uvidíme, jaké důsledky bude mít tato válka pro tuto zemi. Konec citátu. Mluvčí maďarské vlády Zoltán Kovács odmítl slovní útoky a útoky Oleksie Danilova jako falešné zprávy. V Kyjevě jsou lidé naštvaní na maďarské rozhodnutí z počátku minulého měsíce a nyní hledají způsob, jak se pomstít. 3. dubna Maďaři rozhodli, že Maďarsko nemá posílat zbraně na Ukrajinu. Přestože chápeme, že Ukrajina naše rozhodnutí nevítá, náš postoj se nezmění, ale bráníme se šíření falešných zpráv a lží o naší politice, napsal Kovač na Twitteru. Podobná obvinění přišla během války z různých stran, a zasáhla různé země. Polsko se prý také tajně spiklo, aby dobilo část ukrajinského území. Pro taková tvrzení však samozřejmě neexistují žádné důkazy. Tak a nyní si povíme něco o inflaci, protože ta nám stále stoupá a stoupá a vrcholu není vidět. Nejvyšší úroveň od roku 1981. Inflace v dubnu vzrostla na 7,4% a je nejvýše za posledních 40 let. Inflace stoupá a roste. Míra inflace byla v Německu v březnu 7,3% a v dubnu 7,4%. Jako důvod se uvádí válka na Ukrajině. Ale je v tom víc než válka. A to neúspěšná finanční a dluhová politika posledních let a desetiletí. Téměř vše se stále zdražuje.
Občané musí sát stále hlouběji do kapsy, inflace stoupá a roste. Jako důvod se uvádí samozřejmě válka na Ukrajině, ale jak jsem říkal, je v tom neúspěšná finanční a dluhová politika posledních let a desetiletí. Nyní se zvyšuje pravděpodobnost, že Evropská centrální banka ECB bude muset přizpůsobit svoji úrokovou politiku, aby zabránila dramatickému vývoji inflace. No a podle přímého zdroje z německého Bundestagu v případě, že Evropská centrální banka svoji úrokovou politiku do 2 měsíců nezmění, hrozí potom euru velmi rychlý a strmý pád. Předsedkyně poslaneckého klubu AFD v německém Bundestagu Alice Weidlová situaci vysvětlila následovně. Inflace je zcela mimo kontrolu. Po rekordní inflaci v březnu spotřebitelské ceny v dubnu opět vzrostly na 7,4% oproti stejnému měsíci loňského roku. Jde o nejvyšší úroveň od podzimu 1981. Tento dramatický vývoj se dotýká především těch nejslabších ve společnosti, ale také malých a středních německých firem, páteře německé ekonomiky. Růst cen je důsledkem zdražování cen energií ze strany státu, které je dále zhoršováno důsledky ukrajinské války. A spolková vláda dál nečinně přihlíží, jak převážně domácí inflace od podzimu 2021 ničí občany, a zejména ty nejlepší v naší společnosti. Je nutné, a nyní dobře poslouchejte, okamžitě a trvale snížit daně z elektřiny, paliva, plynu a topného oleje a zrušit daň z CO2 a energetickou daň. To je jediný způsob, jak v krátkodobém horizontu ulevit občanům a středním podnikům. No a já sám za sebe bych dodal, že toto by měl slyšet i pan Fiala. No a Němci ty opět se rozjeli ve svém válečném štvaní, protože na Ukrajinu mají jít z Německa další těžké zbraně. Německá spolková vláda chce nyní na Ukrajinu dodat samohybné houfnice. Zatímco se stále diskutuje o dodávce starých tanků Gepard, Scholzova vláda plánuje dodat na Ukrajinu i těžké samohybné houfnice. Vysoce postavení vojenští důstojníci to ale nedoporučovali. Spolková vláda to ale opět ignorovala. Scholzová vláda chce na Ukrajině ze zásob Bundeswehru poslat 7 samohybných houfnic typu 2000. Vlastní zásoby Bundeswehru již značně prohřídly. Navíc není jasné, jak bude ukrajinský personál vyškolen k obsluze těžké techniky. Přesto by dodávka měla být provedena. Zprávu přinesla německá mainstreamová zpravodajská televizní stanice NTV. No a podle informací deníku Welt vysoce postavení vojenští představitelé spolkové vládě tuto dodávku nedoporučovali. O přínosu složitých zbraní pro Ukrajinu panují velké obavy. Bundeswehr je navíc příliš malý na to, aby se bez nich obešel. Německá vládní koalice ale tyto obavy naprosto ignoruje. Sanna Marin a Magdalena Andersson na návštěvě u Scholze. Švédsko a Finsko jsou blíže vstupu do NATO. Předsedkyně vlád Švédska a Finska přijal spolkový kancléř Olaf Scholz na zámku Meseberg. Šlo o obranu a vstup do NATO.
Vstup dvou severských zemí Švédska a Finska do NATO je stále blíž a blíž. V obou zemích v současnosti probíhají politické debaty o tom, zda a kdy by mělo k přistoupení do NATO dojít. Nyní předsedkyně švédské vlády Magdalena Anderssonová a předsedkyně vlády Finska Sanna Marinová navštívili kancléře Olafa Scholze v Německu, který je přijal na zámku Meseberg v Braniborsku. No a informovala o tom opět mainstreamová média jako NTV a Phoenix. Obě političky chválili Německo za jeho nasazení a vedení. Ve Švédsku a Finsku roste podpora vstupu do NATO. Má se za to, že oba státy společně koordinují a zároveň nakonec učiní krok k tomu, aby Rusko postavili před hotovou věc. Tak a v Německu ještě zůstaneme, protože je si myslím celkem dobré, aby posluchači věděli, jak to vypadá, když se do vlády dostanou zelení, piráti a podobně. Německá strana zelených totiž kráčí těmi nejtemnějšími cestami. Němečtí zelení chtějí zavést válečnou daň. Válečné vití a válečné štvaní z řad německé strany zelených nabývají stále podivnějších podob. Nyní požadují válečnou daň a kráčejí tak po cestách nejtemnější kapitoly německých dějin. Prohlášení zástupců zelených v posledních dnech a týdnech ohledně jednání s Ruskem nebyla příliš složitá. Válka, zbraně a znovu válka. Na to se zredukoval jejich slovník. Nyní je nově přidáno nové heslo, kde jde spíše o dodatek. Válečná daň. Vedení strany zelených válečnou daň vehementně požaduje. Samozřejmě používají eufemismus, když se snaží vyhnout slovnímu spojení válečná daň. Měla by být zavedena daň z nadměrného zisku, abychom, cituji, všichni mohli projít touto krizí dobře a především s větší soudržností, jak citoval deník Bild šéfa strany zelených. Lze vyvodit určité závěry, jakými cestami se zelení s požadavkem na takovou válečnou daň ubírají. Naposledy byla válečná daň na německé půdě zavedena 4. září v roce 1939. Toho dne vstoupilo v platnost nařízení o válečném hospodářství se zkratkou KVVO. Byla vyměřena přirážka 50% k dani z příjmu, byla znovu zavedena daň ze sektů, takzvaná Sektsteuer, a dodatečně zdaněny další alkoholické nápoje, dokonce i pivo. Kromě toho museli spolkové země a obce odvádět část svých příjmů z daní a cel centrální vládě. Tehdy ještě nebyly zákazy myšlení. Vyhláška byla hotová dávno před vypuknutím války. Zelení to dnes vidí stejně. Cituji, zažíváme zlom, což znamená, že by v tomto zlomu neměly být žádné zákazy myšlení. Tak a nyní se přesuneme na chvilku do Ameriky, protože tady se nám začínají objevovat velice zajímavé zprávy týkající se přítomnosti amerických vojáků přímo na Ukrajině. Proti ruským jednotkám mají být na Ukrajině přítomny americké síly. Americký kongresman Kit Kinziger zveřejnil své ukrajinské válečné usnesení. Americký kongresman Adam Kinziger zveřejnil na svých webových stránkách své vlastní ukrajinské válečné usnesení.
počítá s použitím amerických sil na Ukrajině proti ruským jednotkám. 1. května zveřejnil kongresman Adam Kitzinger na svém webu své usnesení, které předvídá přítomnost amerických ozbrojených sil na obranu územní celistvosti na Ukrajině. Tato rezoluce z roku 2022, která povoluje užití vojenské síly na obranu amerických spojenců, by zmocnila prezidenta Spojených států k nasazení našich ozbrojených sil v reakci na scénář, ve kterém Ruská federace použije chemické, biologické nebo jaderné zbraně proti Ukrajině. Tak toto zdůvodnil Kitzinger. No a ten dále zdůvodňuje svůj tlak právě něčím z historie. Po druhé světové válce dala Amerika jasně najevo naši pozici. Naše oddanost svobodě popohnala autokraty k obraně a posílila demokracie po celém světě. Konec citátu. Ano, vidíme to například v Iráku. Tak. A Trumpův kritik Kitzinger dále tvrdí. Dnes má Amerika příležitost znovu potvrdit naši podporu lidem hledajícím svobodu a rozhodně se postavit proti autoritářství. Po rozhovoru s ministrem zahraničí Blinkenem jsem přesvědčen, že Spojené státy ukážou mezinárodnímu společenství, že nebudeme tolerovat nesmyslné násilí. Konec citátu. Podle svého vlastního vyjádření přesvědčen, že miliony Ukrajinců byly vysídleny, tisíce byly zabity a škody, které je nadále zužují, jsou naprosto nelidské. Musíme podniknout kroky k ukončení těchto zvěrstev. Důležitá jsou slova, ale také naše činy, řekl Kitzinger, nebo tak toto obhajuje Kitzinger. Tak. A máme tady poslední zprávu a tou je připojení k Rusku jako u Krymu v roce 2014. Rusko má podle mediálních zpráv brzy anektovat Luhansk a Doněck. Podle zpráv z německého tisku plánuje Kreml co nejdříve uspořádat referenda v donbaských oblastech Luhansk a Doněck, aby pak tyto regiony začlenil jako součást Ruské federace. Informují o tom německé deníky NTV a Welt. Ti předpokládají, nebo podle těch zpráv se předpokládá, že Rusko bude postupovat stejně jako v případě Krymu v roce 2014. Americké ministerstvo obrany šíří názor, že se Rusko snaží volby nebo referendum zmanipulovat. Referenda by se pravděpodobně mohla uskutečnit již v květnu. Mezitím se zdá, že je na Donbasu vojenský postup ruské armády pomalý. Ukrajinská armáda je částečně vycvičena západem a je zásobována zbraněmi ze západu. No a podle těch mediálních zpráv, tedy NTV, měl ruský náčelník generálního štábu navštívit údajně Donbas. Podle zástupce amerického ministerstva obrany navštívil Donbas minulý týden ruský náčelník generálního štábu Valery Gerasimov. Zůstal tam několik dní, ale nyní je pravděpodobně zpět v Rusku. Představitel Pentagonu nemohl potvrdit zprávy, že Gerasimov byl zraněn při ukrajinském útoku. Dříve zprávy s odkazem na ukrajinské představitele uvedly, že ukrajinská armáda bombardovala ruské velitelské centrum ve městě Izium, jižně od Charkova.
Gerasimov se tam setkal s ruskými veliteli. V době ukrajinského útoku už místo zřejmě opustil. No a 21. února ruský prezident Vladimír Putin oznámil, že Rusko uznává dvě separatistické republiky Luhansk a Doněck. O tři dny později, 24. února, začala potom válka na Ukrajině. No a ruská armáda se soustředí na jižní a východní Ukrajinu. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě ze zpráv nyní vše. Já tady mám ještě jednu zprávu, která se týká článku 1, 2 a 55 Charty Organizace spojených národů, která říká, že právo národů na sebeurčení je univerzálním základním právem. A tímto samozřejmě touto chartou argumentuje i ruský prezident Vladimír Putin, jenomže protože je to celkem dlouhé, tak už to do konce tohoto vysílání nestihnem, takže si o tom popovídáme v pátečním vysílání. Mně tedy nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, poděkovat vám za pozornost a v pátek od 19 hodin se s vámi budu těšit, nebo se těším samozřejmě naslyšenou a veškeré zprávy, které jste tu ve vysílání slyšeli, tak samozřejmě najdete i v písemné podobě s odkazy na zdroje na webových stránkách geopolitan.net. Takže ještě jednou pěkný a příjemný večer a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Posloucháte Svobodné rádio. Naladíte nás na www.svobodne-radio.cz. Na těchto našich stránkách naleznete také kompletní archiv Svobodného rádia a další zajímavé věci.